Dámy a pánové, sakra baldy, volím od tě, nevím jak se mu to povedlo, každopádně já vás vítám u nového videa na mém kanále a dneska si zahrajeme baldy, o kterého jsem nikdy nehrál a dnešní video baldy onemocní a má teploměr u pusy a já bych mu mohl říct jedinou mou radu a to je to, aby se léčil v posteli a nikam nevycházel, protože já jsem docela taky nemocnej, takže to k tomu tak trochu sedí, protože mě bolí extrémně v krku, takže pokud bych se občas zakašlal nebo se nějak zadusil, tak se omlouvám, ale já doufám, že se dnešní video užijete, baldy, já ti nějak vyléčím, nemusíš se vůbec bát, zavolám doktora, zavolám do nemocnice a přivezeme tam nějakého toho pana medika. Každopádně budu moc rád, pokud tohle video podpoříte lajkem, pokud to na kanále ještě neodebíráte, tak si určitě přihlašte odběr a nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu, má to tady dole na obrazovce a dáme hranici 15 lajků pro dalšího baldy, jo? Teďka tam urychlejte like. A few moments later. Placák! Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohohle videa. No nic, a užij si tohle video. Sakra, úplně nerad se vracím do školy, ale když to je baldy, tak ty jako jinak se to prostě nedá, jdu tady nějak vyléčit. Každopádně v příběhu prostě stojí to, že se mám vrátit do školy, protože můj kamarád tam zapil své poznámky nebo svoje sešity, mám najít 7 sešitů a potom mu je nějak vrátit. Dám si dál pozor na baldy, o který tam asi bude tady. Sice nevím, co tam bude dělat, že bude nemocnej, ale ona si v té škole i bydlí, když se tam v ní musí léčit. Ježiši Maria, pane Baldy, vy jste fakt nemocnej a dáváte tady nudle od Vodčíňanů, to si děláte srandu. Vidíte, v téhle posteli byste měl sakra ležet, vypadá jak z IKEA, ale vypadá tady jen natěšená tady na zdi, takže vy asi moc ležet nebudete. Máte dobrý couch, by the way. Pane Baldy, víte co, já vám jdu nějak pomoct, já vám jdu prostě se na toho pana doktora a jdeme vám pomoct tomu, abyste se vyléčil. Dámy a pánové, je mezi vámi někdo, kdo má použil slabší počítač a chtěl by si vyzkoušet všelijaké nové hry. Díky stránce Boosteroid vám bude stačit pouze stabilní internetové připojení, no a poté můžete hrát jakoukoliv hru, která vás napadne. Jsou tam všelijaké hry, ať už ze Steamu, Epic Games, Originu a podobně. Takže pokud bys už neměl co hrát a nemáš moc výkonný počítač, tak tady například najdeš nejnovější GTAčko, FIFU, no a vlastně zkrátka řečeno úplně všechno, na co dostaneš zrovna chuť. Tedy tím nemyslím nějakou sladkost, ale nějakou nabitou hru, která tě na několik hodin zabaví. Teď si budeš určitě říkat, kolik to vlastně tak stojí? Jakoby můžu vás rovnou ujistit, že oproti x tisíců za nový počítač, pokud byste si chtěli zahrát něco z téhle nabídky, vás to bude stát každý měsíc pouhých 10 euro, což je přepočtu cca 250 korun. Přijde mi to v porovnání ceny za nový počítač nebo nějakou tu hru úplné minimum. Odkaz na Boosteroid budete mít v popisku videa, takže tomu, kdo se rozhodne přejít na Boosteroidáka, tak už přeju jenom příjemné hraní. Tam někdo vzadu sakra je, já tam někoho vidím. Sice se nemůžu úplně nějak moc rychle otáčet, ale já to v té škole zvládnu. Počkejte, takhle, jdu se pojít do... Mám ho, mám první učebnici, kterou musím získat. Vem se, mám ho, doufám, vypadalo to, že jsem ho vzal, že tady začal hrát nějaký DJ, a začal mi tady dát písničky, sakra, to nebylo v plánu. Dobře, jdu vzít ten sešit znovu a snad to půjde. Vem se sešité. Sakra, já se nechci otáčet, já chci nějak sebrat. Já bych tam nějak jak vyskočil, ale nemůžu tam vyskočit. Sakra, když tam mezerník, tak mě to otočí back. Nemůžu. Počkejte. Já zkusím obejít a zkusím to vzít schválně z té normální strany. Co je tady napsáno? Matika, více matiky, na několikátou matik. No. Písnička se slumila. Tak jo, a teďka už aspoň vím, jak se brali tu druhou učebnici, nebo ten druhý sešit, co tam byl. Sakra, však se tady začal někdo pískat, ty vole, já nevím, jestli Baldy. Teďka vezmu tenhle sešit, to je můj druhý sešit, který potřebuju, a pak půjdu najít Baldyho, nebo ne najít Baldyho, my nemůžeme najít Baldyho, já nechci najít Baldyho. Však se tady pořád píská, hlavně on má být nemocný Baldy, ale že v posteli léčit se, ty vole, s teploměrem u huby a s šálkem čaje v ruce, a ne tady sakra si prospěvat a pískat si tady jak na lesy. OK, teďka enter teda bych měl dávat teoreticky, protože enter tam to platil, že doufám, a tady to, jo, mám to, konečně dva zápisníky se sedmi, což znamená, že teďka mám jedinečnou příležitost k tomu vypadnout, nebo ne vypadnout, nejdalší zápisník, se tady napsáno, kolní pravidla, no, ty mě nějak nezajímají, já jsem tady o to, abych pravidla porušoval, když jsem někoho slyšel, který začal dupat, já se půjdu podívat ještě do téhle učebny, tady by mohl být další zápis, tady je... Mop sakra, jaký duhovej. Počkej, cože? Já nevím sakra, co je tohle, protože tady skáče sakra ten, tady skáče prostě nápoj nahoru a dolů. Já nevím, jestli se můžu vzít, jakože bych dostal třeba nějakou energii díky to. Oh no. Můžu si tě vzít? Not today. Ježiš, to není Baldy, nevím, kdo to sakra je. On mi dal normálně úkoly prostě. Já musím skákat přes švádlo.
3, 4. Nice. Počkej, co tady proběhlo týka za týpka? Cože, já jsem to extrémně teďka confused, co tady všechno se krabový a ty vole za učitele. Dobrý, já jdu do tyhle učebny, jdu tady do učebny zeměpisu, teda asi to je učebny na zeměpisu. Co je to sakra za kouli obrovskou? Dobrý, ale potřebuješ pryč, brácho. Já jakoby potřebuji kolem tebe no dobrý, tak asi neproběhnu kolem tebe. Co to kur... Ne, běž pryč ode mě. Ježiš, taky běž pryč ode. Víte co? Já proběhnu tady kolem tohle. Možná mu to vadit nebude. Ty vole, kam mě vedeš? Kam mě vedeš? Mě dosti se mnou narazil dosti, mě chce asi vyvést, možná pryč odsud. Dobrý, už mě nechal být. Já se úplně schválně tady jsem nějaká svačina nebo něco, co bych si mohl vzít asi. Oh, tady je další sešit. Ne, to není sešit, to je energetiák. Ten asi nepotřebuju. Já potřebuju další sešit. Sakra, všude jsou hampáče s tím skalínkem odpití. Dobrý, já musím počkat, protože nemůžu sprintovat, ale jdu se podívat. Třeba tady, co je to sakra za ruličku od toaleťáku, co jde k tomu telefon. Když si třeba jako kolnu prostě, nebo ty mi to asi neumí. Možný, co si zavolat? Ne, přes tebe si zavolat nemůžu. Škoda, že tam jsi prostě k ničemu telefone. Prostě tam je ten telefon jenom na flex. To je to úplně starý telefon, ale je tam. Oh, další ten. Ale víte, koho jsme ještě neviděli? Neviděli jsme ještě nemocného Baldio, ale to je možná kvůli toho, že je nemocný. Já potřebuji vzít ten další sešit. Dobrý, už jsem na dobré cestě. Teďka hlavně se nenechat chytit od nějakého záporáka anebo Baldio, který tady prospěvuje. Sakra, to jsou špatný grafity. A proč tady. Jo dobrý, já si myslím, že to jsou, že vedou ty dveře do zdi, ale pohoda. Počkej, tam je gramofon nebo co? Ne, to není gramofon. Oh, šišma. On mě chytil sakra a zavřel mě do třídy. Že už vím aspoň, kdo si takhle pořád prospěvuje. To je určitě ten učitel. Oh, tady něco? Počkejte. Tady jsou klíče k něčemu. Tady jsou klíče, vypadá klíče od auta, ale to bylo asi klíče k nějaký učebně. Můžete se vzít klíče? Dobrý, klíče mám, bomba. Jasně, principalský, takže mám klíče od ředitelny. Což znamená, že teďka. Ne, k tobě nejdu, kámo, k tobě nejdu. On mě zase zavřel do třídy. Pane bože, to je takový Pojď na svobodě a teďka běžím rychle pryč, tady jsem to našel samozřejmě. Teďka najdu ředitelnu. Ježišmarce zase von, ne, od tebe se už chytit nenechám, od tebe se už nechytit. On nějak je rychlej ty vole teďka ještě, jo on tady rozjel i ten smeták teďka, který začal to uklízet po škole. Ty vole rychle, hlavně teďka už se nesmím, teď už se nenechám chytit vůbec ani když bych chtěl, ale já nechci. Takže počkejte, tady, co je tady, tady jsem ještě nebyl, tady další sešit, bomba, G-Holty, ok, takže teďka potřebuji si ten sešit, dobrý, enter rychle, vem se sešité, mám 4 ze 7 a teďka už za chvilku to budu mít konečně. Jestli mě ale chytí ještě jednou ten týpek, tak na to fakt absolutně prdím. Hele, tady jsou nůžky, nemůžu třeba do výtvarky si je vzít sebou, jako možná je budu potřebovat. Jo, tady jsou pro děti ty k zapamatování pravidla. Nůžky si asi vzít nemůžu, co? Ne, já mám ty klíče, které chci použít něčemu konečně, takže počkejte, já si otevřu. Dobrý. Jdu rychle tady, tady jsem už sice byl, ale počkejte, možná tady se ještě můžu podívat. Ne, tam jsem byl, což znamená, že teď jdu doprava rychle. Já se pár doprava, jestli tady není, počkej. Tady je ten telefon, jasně, co tady? Rychle, otevři se, ne, tady jsem už byl, tady jsem určitě vzal už sešit. Tady jsem už byl taky, samozřejmě, a co ten telefon? Potřebuji energii. Nemůžu třeba... To já nemám ty nikly, já bych potřeboval nějaký nikl. Mě zajímá, co je tam ta sakra ta osuška, nebo co to je. Dobrý, takže já to vezmu tudy. Recyklujte svoje jídlo, děti. Krása. Tudy neprojdu. Podívám se tady třeba tady za rok, jestli tady nebude někde ta ředitelná. Oh, tam jsou peníze, to je přesně ono, co potřebuju k tomu, abych mohl zavolat z toho telefonu. Jo. Vem se, prosím. Ne. Proběhl, dobrý. Obehrál jsem ho, pán. Teďka potřebuji rychle zpátky k tomu telefonu, abych se mohl zavolat. Sice nevím, kam budu chtít zavolat, ale potřebuji sem dostat. Tak. Já počkám, až on tady proběhne, jasně, tady může probíhat, jak nechce, ale teďka už nám je krátkej. Možná nejde tady. Nejde tady. Hlavně tady furt někdo řve, a někdo tady furt píská po škole, ale já jsem tichý jako myška. Ne, na tohle fakt teďka nemám chuť. Jo, bylo to sice easy, ale sakra, mi se nechtěl teďka skákat přes lano. Takže počkejte, tady. 25 centů a doufám, že vám bude použít, že to tam budu moc do toho hodit, tu minci. Hele, to nejde použít do toho? Bo jako, jo, hlavně, že tam je ten robot. No, tak co mám dělat teda s quarter? Co mám dělat se čtvrťákem? Čau. Chceš čtvrťák? Nebo něco, abys... Víš co, já jdu pryč. Ne.
kašlu na to. Dámy a pánové, to by z tohohle videa bylo úplně všechno. Já fakt doufám, že jste z tohohle video užili. Jestli ano, můj moc rád, pokud podpoříte lajkem, odběrem či sdílením. A já už na to absolutně nemám nervy, ta hra je fakt absolutně o nervech. A jenom to, že Bald je nemocnej, tak tady poštva, nebo ne poštva, prostě tady najal své kolegy učitele ve škole, aby ho prostě zastoupili a aby tady doplnili tu školní morálku. Každopádně děkuji za zhlédnutí tohle videa, mějte se krásně a u dalšího videa čus.